Vysoká Libině, silnice 1 lomeno 27 na hranici Plzeňského a Středočeského kraje. Tady je v plném proudu oprava silničního průtahu obcí, kterou se nedá projet. V obci Vysoká Libině se rekonstruuje komunikace, tam kompletní rekonstrukce souvrství, včetně výměny některých inženýrských sítí, cetinu, dělá se tam rekonstrukce vodovodu, nová splašková a dešťová kanalizace. Dopravní omezení v tomto případě je nezbytně nutné, ta silnice se prostě musí opravit. V současné chvíli tato stavba se realizuje už několik měsíců, začala v červenci roku 2023, bude dokončena v červenci letošního roku 2024. Celkově ta stavba stojí 68 milionů korun bez DPH. Ředitelství Silnic a Jánic platí největší částku, zhruba 58 milionů. Dále jsou tam další dva spoluinvestoři, obec Vysoká Libině, která platí zhruba 8,5 milionů a potom Vodovody a kanalizace akciová společnost, která platí na půl milionu. I přes zákaz se Vysokou Libiní stále snaží projet kamiony, především zahraniční. Kdyby tady nebyla provizorní točna pro autobusy, z obce by už nevyjeli. Kamiony tuhle, tuhle závěrku drží a prostě porušují příkazové značky. A hlavně zahraniční řidiči kamionů toho zneužívají a zkracují si cestu. Ta cesta totiž, obízná cesta je minimálně trojnásobně dlouhá, což původní trasa. I kdyby se kamionu nějakým zázrakem povedlo obec projet, čeká na něj další past. Za obcí Vysoká Libině na silnici 27, potom směrem na Jesenici, ještě realizujeme takzvanou opravu, rektifikaci oblouku stávajícího, který byl nevhodný a nebezpečný. Docházelo tam častě tím dopravním nehodám. Tady by se kamion už nautočil. Z Vysoké Libině, Miroslav Sedláček, Televize ZAK.